Závodníci na místách, připravte se. Pozor! Máme odstavá Petrovice, jsou na dráze, útočí. Míša dává koš, voda jde do stroje a jak to vypadá na hru, to je rozdělovač. Je na hranici 40 metrů a už je na 70. Na to tata akorát. Pravé brko rozhoduje, 17.30 na pravém, 19.02 na levém, takže zase ta levá strana, 19.02 se zapisuje.